Takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát hrajeme za Rámuse v džungli. Verču máme na midu za Luxku, jinak hrajeme s divákama, ne jako v předchozím videu. Nicméně v předchozím videu jsem... V předchozím videu jsem chtěl jako, jak jsem točil tu Caitlyn, tak jsem si právě chtěl si to Rámuse, ale nepustili mě do džungle. Takže ho dáme až dneska. Jako sice si o ní asi de facto ani nepíšete, ale jako je fajn jednou za čas si myslím. Hlavně proti co nejvíc AD týmu, si myslím, že je hodně super. Je s ním docela velká zábava. Možná někdy i jako APčku, že bychom si ho dali tak jako AD děre na takovýhle jako nesmyslákoviny. Takže páni, napište mi dolů do komentáře na schvál. Jestli byste uvítali nějakou novou sérii, jako třeba něco jako Funny Picks, nebo tak něco, že bychom si jako dali nějaký takový ty picky jako AD Garen a takovýhle ty různý jako picky, co nejsou úplně jako standardní, nějaký netradiční picky, nějaký funny picky prostě. Vždycky netradiční, zábavný, bůh ví, co bych tam všechno vymyslel, jako zakomponoval. Nicméně napište, jestli byste to jako chtěli, nebo jestli vám to naopak jako nepřijde úplně jako skvělý nápad. Já si myslím, že občas jako nějaký video třeba plácnu jednou za 10 dní, mohlo být docela fajn. Kdyby to ani nenarušilo nějak jako tu tvorbu, tak extravagantně. Jedno video, to se dá přežít, že? Jako uvidíme, nicméně proti nám žanglie Hecarim. Tak uvidíme, jak mu to půjde chlapcovi už a týmu. Necháme se překvapit. Tak máme proti sobě 3 ADčka a 2 APčka, dalo by se říct, takže jako si myslím, že by to bylo docela v pohodě. Podíváme se rovnou na toho Garena na topu. Koukám, že na botu už je nějaký dilema trošku. Trošku víc. Jedu chlape, jo? A on se bude flashovat aspoň, určitě. Tak nebude, tak určitě, jo, tak určitě, jo, určitě bude, jo, jasná věc. Hlavně mi tam chlapi neumřete na tom botu, já tam za chvilinku budu. Jenom chvilinku strpení a jsem tam. Ale jsme se nechali tak maximálně nahitovat a zase letíme zpátky. No mačetu bych asi jako, necháme mačetu, nebudem také hrát na mačetu. Ajajaj, Hecarim už to řítí na mid. Tak to bylo takový půl na půl, ale myslím, že ten Hecarim tam poletí hnedka jako repete. No nicméně, vezmeme ten bot rychle, potom si až dojdu farmit. Já si myslím, že když mě jako netrefí nějak ultra, hlavně to nevyšlápněte chlapi. To dáme, pojďte. Dobrá, ty vole, ale já to asi nestihnu, chlape. Tři sekundy a mám... Ježiš, to bylo ochlup, to byla škoda. Tak z tohohle jsme mohli být trošku líp, no, to bylo fakt jako o kousek. A tak aspoň jako ta na mě nemá flash, takže když už nic, tak jako aspoň něco. Nicméně musím uznat, že já mám tady udělaný rany, když jsem tehdy hrával Shena v džungli, protože mě na topu nebavil, mě top jako všeobecně nebaví, a když jsem ho chvilku hrával, tak jsem si udělal rany na armor a attack speed. Jo, na armor a tak speed až ke možná něco, tak si nejsem úplně jistý. Já myslím, že možná na tyhle dvě věci. A musím uznat, že na tu rámu se to jako, je to docela fajn. Možná víc než jenom fajn. Už dává to samo sebou smysl, že jo, máte z toho ADčka a všechno vlastně na zpátek. Sice ne moc samo sebou, když je to jako jenom v ranách, ale aspoň něco. No, tak máme teda dva asisty. Kdybychom měli dva killy, tak by to asi nebylo úplně fajn. Jako pro nás možná, ale pro naši botlinku asi ne. Takhle s tím udělají chlapci mnohem víc určitě. No, tady umírá prostě samo, to se mi líbí. Ne, jsme tomu nemuseli dávat Ečko. Jenom škoda, že to ještě nezvládli na jedno dvojitý Včko. To až potom. Až budeme mít jungle item, až budeme mít no tu hořelavou část kurně. Jak se, já jsem to nemusím si platit, tak se to vede i česky. Bamiho uhlík, viděl jsem správně. Bamiho uhlík, fakt že ono, wow. Bamiho uhlík. Až si koupíme Bamiho uhlík, tak to bude jako hned jako nejlepší, jako fakt že jo, jo, ale Bamiho uhlíka ještě nemáme, bohužel. Na to ještě budeme muset chvilinku počkat. No, co na tom topu? Run 14 farmy, tak ale má koláčky, ten jako na ty rany hraje asi jako já, rany na masterky asi jako já v posledních videích. Myslím, jaký velice dařilo si brát ty správný. Takže jsem vždycky nejsi udělat nový, takže já jsem vzal nějaký, co tam mám, a předělal jsem si jenom na jednu hru a pak jsem si jako sám o sebou pořád zapomněl předělat, že jo, takže to bylo trošku jako fail vždycky. Nicméně mě by zajímalo, kdyby jsme potkali Teka toho Hecarima, tak kdo z nás by jako Teka na tom byl mnohem líp.
A dvojitý Včko na Kirba to asi jako... No. To se dá jat. Jedeme dál. Ta Lukska měla kolik? Nebo já se tady ovarním jenom... Jež on bude mít blůčko, koukám, ale tak podíváme se, jestli náhodou nemá nějaký varny nebo něco. Nemá. Jenom, halova, jenom plác nemá, jak vím, až poletí. Dojdeme si back, přeci jenom teď máme na tu hořlavou část, nebudeme si kupovat ještě smile, to ještě chvilinku počká. Vezmeme si Radko, poletíme znovu na ten vod, přeci jenom na topu. Já nevím, nevzdal to náhodou chudák, to by mě docela mrzelo, protože já bych jako nestihnul natočit další party turu, jako to bych úplně nezvládl. Jako, že bych tam plácnul další díl ještě dneska, už jako nedávám. Časově náročné, kurňa. Garené, no tak, chlape, ty to zvládneš, ne, snad. Nebudeš, co, nějaká, snad nebudeš Justin, ne? Omlouvám se všem fanouškům Justina. Nebylo to myšlo jak ultra zle. A jich potom nepostoukám v komentářích, tyjo, nějaký nesmysly zase. Nebo zase. To z něho bylo divný, ne zase, ale po dlouhý době respektive. No jako jsem tady a oni tady možná nemají tady Vardu. Mají tady Vardu. Mají asi. Ona nepojde dávat Vardu tata. To nedáš kámo, ty mi jenom vyplašíš teďka. Nevyplašíš. Ty seš kurňa šikovnej a já jsem to úplně... Mlžíš, Maria, ten exhaust, já už jsem na ní byl úplně přicuslej, skoro už jsem jí úplně... Já strkal ty trny výtekám a ono zrovna... Ne, všechno špatně, ale ten, on možná poletí ten heka, ne? On jako pořád se tady tak rozmýšlí, půjdu, nepůjdu, nevím co mám dělat. Ach jo, to je zase marný tohle to. Co, tak budem si tady spolu povídat nebo nebudem? No, mám větší damage, že? A zde ho nepojedu, nebo nejsem jako ta super hloupý, abych se tam potom nechal zabít Luxkou. To jako nebude přehánět, ani náhodou. No ale nic, my tady dokážeme zalíst do křaku. To rychle skýhneme. Možná ještě bychom mohli dostat ultu. Až se trošku ty miliony pušnou, tak dostaneme ultu hnedka. Level up. Ajajaj, on je tady ještě ten. Vidíte to, už to máme, super. Jsem chtěl zrovna pingovat na XP ještě. Tak, super, máme to. Paskička asi na disrespect. CTRL 6 to asi u mě úplně neklapne. Já myslím, že tam mám možná 0 těch mistrovských bodů. Nevím, jestli jsem ho hrál, když jako byl už ten systém nebo ne. No, vezmu si asi tenhle ten item. Myslím, jako nevím, jestli se nebere náhodou červený, ale to asi podle mě ne. Podle mě modré, anebo možná Vardy. Oh. Jsem viděl ty... Ale jako skvělá práce, no aspoň ta jako odletěla. Ale mě mrzí ten Garen, to je teďka takový jako neto. Mě jako fakt mrzí, no tak hlavně, že máme na topu jenom nauťáka. Že tam není jakoby někdo, kdo by to split pushnul prostě hnedka do báze, třeba nevím, JX nebo Yasuo nebo jestli takovýho. Že jako ten se tam aspoň bude teďka flákat, my mu tam samozřejmě nepůjdeme. Nebudeme jako nějaký hajzlíci a my pojedeme jakoby 4v4. A budeme doufat, že nauťák teda si bude jenom lážo pláž, nám přidávat goldy na topu, no. Už jenom to je nespravedlivý, ale... Bohužel, co se dá s takovýma lidma dělat? Ne, vždycky to vyjde podle plánu. Ale že bychom se podívali na tu Luxku, tak... To jako si myslím, že by potřebovala trošku zakrouky, když tam pořád toho poníka, ne? No by se mohli podívat do jungle na toho poníka. To je taky další nápad, možná lepší. Ale ne, tak já jdu na tu Luxku. Tam já už jedu, už jsem tu. Jo, ona má ještě, ježišmarja, ona má bariéru, jojojoj. Oh. Kam ona šla jako, až úplně do báze, ne? Hele! Gombíku! Co tady děláš? Oh, ne, to bylo... Já si myslím, že mu dáme víc na ten basic a ono kurňa, ne a ne a ne. No tak nevadí no, no jako snaha byla. Akorát, že trošku jako úplně nevyšla. No, tento push je bohužel jako pušnutej. Stejně tak jako připařím.
No. A co se dá dělat, Garen to prostě zatloukl, no. Prostě řekl, že ne a prostě ne. Nedá se zvykit. Tak, vezmeme si to takhle. Jedeme dál. A hlavně jako toho pekelňáka, na toho hnedka zavítáme, musíme se podádně posilnit, jak kávou, tak pekelňákem. To si myslím, že by mohlo být celkem fajn. No jako myslím, že na to, že je to full tank, tak jak se mu to všechno přivádí z těch armorů, tak když má fakt možnost si stavět armory, to je fakt jako smrt, to je fakt úplně zabijácí. Ale počkejte, já už tam teďka běžím, já už letím fakt, hned jsem tam. Ale ještě hekarím tam do toho, což by mohlo, víte co, my pojedeme tady takhle spodem, protože ta Kejtika půjde, ale ona neví, že jsem tady taky. Juk. Tak to máme. Ok, vezmu tuhle teda. Pup. Ježiš Maria. To bylo ofos. A ty jdeš zpátky, jo? Jenom aby jsme se tak jako porozuměli všichni. No jako sice takhle. Mají někoho a náš nám udělal jenom na topu, což dělá jako dobrou věc, je hodnej. A jako pušnul jednu věž, OK. Není to moc fair, ale pořád lepší, než kdyby už byl v bázi. A já si myslím, že je to ještě docela v pohodě. Tak, my budeme potřebovat nějaký hápka ještě, ale než bychom si začali stavět turmailu, když si jako myslím, že mezi tím už jich poprosil toho nauťáka, aby šel láv, to asi je blbost. To asi blbost, já si myslím, že už to teda vyhraný teďka, jo, ale jako nauťákovi bych sice mohl říct, aby šel láv. U nás myslím, že by nebyl problém, ale já myslím, že to asi zbytečně a oni by ho pak ještě mohli reportovat a to úplně nechci, jenom kvůli tomu, aby to vypadalo, že je to 4v4, že bych to ještě skihnul. Já už jsem si tak rozmýšlel, jestli jo nebo ne, a potom zase jo a pak zase ne. Kámo, já jsem ti dělal taunt a ty zase si tam... To je nějaký imunní výstřel tohleto. A půjdeme ještě na ten bot se podívat jednou. Ale já už běžím na toho pekelňáka, všichni pořád chvátají na něj. Ale, tam budou další. Tak vy ho začněte a já je odchytnu. To oni nevědějí, že já budu tady, že? Pojď sem! Maria, to je kvůli hrách tohleto, všechno špatně. No, docela pokousal. A těm takhle trošku jako, pup. My žijeme. A Verča přichází. No, minioni tady nemusí úplně. Abych ti zlatím moc rád pomohl. Ono mi to zrovna skončilo! Ježiš, to byl fail! Bože můj! Ježiš, ono to úplně o milimetr, já jsem už jsem to viděl, jak to udělá. A ono najednou nic. Tak napsali jsme mu na Kjákovi, aby přestal pušovat tu věž tam. Že točíme, aby to tam neto, aby to nedráždil, aby to jako aspoň nějak možná vypadalo. Jež jako samo sebou kritici a všichni pánové světa. Nebudou mít zase námitky, že už tam dvě věže stejně padly, že už je to úplně jedno. Není to jedno, jen by to ještě trošku pozvedl. Tak 92 sekund pořád, to nezvedali to oni fakt kurňa tu ultu. Jako cooldown, přijde, že to bylo méně, ale ono možná až na tý 11, že to mám nějak zafixovaný. Nevím no. Špatně pamatuju. Prosím si maxnul kvajčko.
A hlavně mám velký dotaz, proč jsem si maxoval celou dobu WTV ško, já jsem si předtím vždycky maxoval Eško, protože to podle mě to podle mě jakoby dává. Ale to jsme skoro stihnuli. Pojď sem. Jo, a to je přesně ono, já nevím. Jako někdo maxuje WTV ško normálně, ale já normálně maxuju Eško. A připadá mi to teda mnohem lepší, jo, takže tady jako se omlouvám, to nebylo úplně úmyslný. Samozřejmě mnohem lepší podle mě Ečko na ty gengy a tak, že si ty lidi víc přitáhnete k sobě. Aspoň jak si zabijou ty minioni nebo mě, když už nic jinýho. Kurně, ale já už pojdi. Tady nemám celý den, tady do toho mydlit. Asi teďka bojím, že vlastně někdo jako přijde. No, úplně tady nikoho zatím nechci. A co se dá dělat, no tak teďka už si teda do maximum to dvojitý Včko. Jako na 1v1 to je asi víc smrtící, si myslím jako logicky, ale já jsem si říkal, že ten town trvá nějak jako málo. Blake by netrval málo, když jsem to takhle prosto. Ale prosím tě, když si ubližuješ víc než když to, co, než mi dáváš. No a zmizneme tady otáď, když ona mě asi nenechá, že? Nechá? Víš to jen tak, tak? Ne, tohle si nebudeme. Já jsem potřeboval nějaký hápka, aby jsme si mohli postavit pořádně Thornmailu. Což my na ní za chvilku máme na celou, takže bude docela fajn. Ale tam jako začali. Tak já na Uťákovi dám povel, aby tam moc nepušoval a oni tam také na ní najedou a jako úplně ho vytočej k smrti. A je fuč. Ale Verčo tam taky bude. Oh, pojď otočka kloko. Má škoda. Co tady honí? Aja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 j
To jsem to tam měl nechat, to se omlouvám. To můžem teďka sledovat jenom podle mapy, já už jsem myslel, že už jsem mrtvej, takže já už jsem to... Já jsem fakt myslel, že už jenom Kate dá jeden basic a bude fuč. To nebyla úplně pravda. A jako má 10 kg, no a ta Kate má, měla 0,6, takže jako... A ten měl 8 teda, no tak... Trošku rozdíl. A jako škoda toho Garena, ale... Si myslím, že ten by asi úplně... Nevytrhnul, když si vezmeme, kolik bylo už všude killů, než se začal pušovat ten top a všechno. Si myslím, že to by na to nemělo vůbec žádný vliv, ale bylo by to samo sebou jako asi záživnější a tak. Ale bohužel. Mě by zajímalo, když se roztočím a tady do toho dám basic, tak jestli mi to musím zastavit, že to točím. Jo, protože nemůžu dát, já jsem taky bubble. Já u toho zase přemýšlím velice, velice hodně, ano. Oj. Tam jedou beze mě všichni. No. 93 sekund pořád, jo, jak už máme tu 11, jak už nám to aspoň ztrátí ten cooldown, když už nic jinýho. A kolik to bude teď? 66, no tak. Jsme si mohli použít až potom, no. Respektive jsme to neměli používat vůbec. No, Tormaila a teďka jako... Já nevím, no, jako že bych si postavil třeba aspoň základ do vizážky, to by asi bylo docela fajn. Mě nebylo asi úplně od věci, to bylo docela... A Garen se vrátil. Nakonec zápasu, aby se neřeklo. Třeba to ještě otočí Garen, co? Jak taky nemá vůbec. To je fajn. Pup. Pup. Tak to je jako fakt. To je síla. Pup. A zeš fuč. No ten Garen, co? Ten chudák, ten tam ještě umře normálně. No jestli já pojedu na bot, já to tady teďka nechám trošku to, nebudeme úplně oxidovat. Tam nestihneme dojítnout na ty miniony o kousek, no to víš, že jo. Samo sebou klasika, že? No ale podá to jako jak švestky ty minioni. To pod náma úplně rozkládá. Tak co, přijde za náma někdo? Nějaký uličník? Asi ne. Si myslím, že nás nemají úplně nervy, já se vůbec nedivím, protože tak i kdybych si nezapněl dvojitý večku, tak se u mě možná jako zabije jenom na tu Tormailu. A na spol.
Budeme dělat, že utíkáme. Dáme se ještě chytit. Tak jo, tak takhle teda ne, tak to vezmeme tady do otočky, do klokočky. Ale. To je přesně to, čeho jsem se trošku bál. Toho, že nemáme žádný magic resisty. To je přesně ono. Nevadí, já to hnedka vytuním. Hned si pro ně jdu. Hnedka pro ně letím. Kdyby to nebyla tady ta, tak jako to přežijem úplně v podíle, jako vidíte, tak armory to všechno nezachrání. Koninku, moment. My si vezmeme teda základ do vizážky, ale asi si spíš postavíme Banshees. Bude možná lepší. Když tam vidím Luke s nami, hackerima, možná by to bylo fajn. Těm paskiškám bychom se mohli trošku jako vyhýbat, když budou v křaku. My jsme nemuseli úplně řešit. No já už jedu. Řeknu chvilinku strpení a on tam každý si tam jede svoje. To je skandál, ale já si vezmu to redko. To tam tak krásně svítí na mě. Jako chudák ten Jaren se jako vrátil, ale myslím nějaký výpadek, jo, nebo jako nechtěl dostat nějaký postihy, dostihy. Nevím. Nechápu, je mi to v tuhle chvíli celkem jedno. A já už jedu. Nechte mi aspoň jeden kill bych si tam chtěl ještě dát, nebo něco, jako. Tak nevyjdu úplně jako s prázdnou, to bude ulta, nebude? Máme to, smajtuli jsme si to, jo, je to tam. Ale. No ty jdeš. No jen do mě midli Verča tady má trošku nějaký dilema, ne. Já jsem se fakt snažil všeho, všechno jsem vynaložil, ale bylo to ofus. Jdeš semka. Kdybych zareagoval trošku dřív, tak jsme to jako zvládli, jo, asi si myslím, ale znáte moje reakce, moje vnímání, ojojojojoj. Moje vnímání mapy a všeho. Poša, tebe ne? Ty koušeš, tebe jsem nechtěl, jsi normální. Ježišmarja, tak já tam stojím jen jako for fána. Ale jo, vezmeme si to toč. Já myslím, že už to bude asi v celku jedno, já si nemyslím, že by to tam teďka dokázali udefovat proti té vejně vesměs, takže ani si myslím, že nebudem potřebovat nic víc už potom. Ale tak oni to zvládnou ještě. Takže ještě o chvilku prodloužíme video. O malou. No, já si vezmu asi Redko, jestli teda vejna nebude chtít, já si myslím, že by jako měla chtít, ale uvidíme. Nebo třeba když umře, tak bychom mohli. Ale, no vzal docela fofr plánem. Se toho nebojte deka jako. Jedeme. A pořád je to roztoč. Jako fajn by bylo, kdybych si už uměl vypočítat aspoň dobu. Jako kde musím vyrazit kvečně, abych dorazil až tomu Redku. To si myslím, že pak už je fajn. Myslím, že dává mnohem větší smysl než takhle. Já si dám aspoň tu Redku, že? Máme to. Cíl splněn. Máme red buff. Tak, no. To jako, samozřejmě někdo tam bude namítat, že to nebylo 5v5. Na to já teďka nehraju. A možná máme třetí klíček. Podíváme na to očko. Možná, že jo, podíváme se i na nějaký damage, když si myslím, že damage jako, když jsme nějakej. A něco jsme měli, nebyla to žádná hit paráda. A když se podíváme. Tadadadada. Když budem dáme, no tak jako něco jsme tam ukdákali, kolik máme utržené poškození. No tak to je, sice jako jsem čekal, že to bude ještě víc, ale co se dá dělat. No, nicméně dámy a pánové, dáme tady Honorinsony, minule jsem mi dával po videu, nezapomněl jsem, doufám, snad, nejsem úplně jistý. Nicméně, doufám, že se vám to líbilo, uvidíme se zase příště, ale ještě se podíváme.
Ne, do sbírky nechci. Do kořisky bych se podíval, jestli náhodou nemáme tři klíčky, že bychom si otevřeli. A máme tři. Otevřem si bednu. Podíváme, co tam dostaneme. To bude vždycky na videu, na streamu, to je nějaký úplně totální prostě paskvil. Nevím z jakého důvodu, fakt tomu nerozumím. A vždycky, když si otvírám prostě čempiona, abych jako za těch 17, abych dostal něco z tohohle, tak mi stejně padají sami úplně jiný věci, ale tak co se dá dělat s nima. Proč bože, proč mi dáváš toho Singera, furt já už na něj mám asi 4 skiny, já už nevím, co s těma skinama na toho Singera budu dělat. Ale, mohli bychom ještě protočit, protože máme, včera mi padl Rumble, takže dneska protočíme Vaynu, protože mi padla, už to vlastně vidět na streamu, já jsem říkal, že ta srdce rybná, nebo jak se mne, se mi nelíbí. Takže potom jsem ale dostal skin, myslím, natrvalo nějaký na Vaynu. A ten se mi líbí víc, takže protočíme Jinxe, protože máme hezčí skin. Kde to je zase, víme, je tam trvalý náhodný. Dáme tam toho Singera a k tomu tam ještě pleskneme tu Vaynu teda. Mám to tak, jak chci? Asi dejme tomu, jo. To bude paskvil. Já už to vidím, díky, super esence. Proč prostě Kasagina z hlubiny? Proč? Když mám toho hezčího zrovna. Kdo by to byl čekal? Kdo by to byl čekal, že město prostě nikdy nespadne nic kloubnýho, nic, nikdy v životě, nic dám, já pádujem, mějte se, doufám, že příště otevřeme něco normálního, než tady tyhle ty jako paskvilovy, nebo jak to nazvat, taky, čau čau.